Hello. Welcome. Sorry that it's in Czech, because it's about writing in Czech and especially about difficulties of Czech language during the writing. But for you who will decide to stay anyway, I decided I will make it funnier for you. So the slides are in English and I have crowdsourced my slide pictures on the Facebook, so people generated slide pictures on keywords from my slides with AI. So it's basically an art show of a very bizarre stuff at the same time. Takže jak napsat, vymyslet, nadizajnovat dobrý quest. A opravdu jako v detailu, jak přijít na tu myšlenku, jakým způsobem to udělat jako hru a jakým způsobem potom opravdu napsat lidi, věty, co budou vycházet lidem z úst. Tohle jsem já, podle Midjourney AI, vcelku konzistentně vytváří tyhle obrazy, takže asi mě mají tam rádi. A začneme tím vymyšlením. Abyste vymysleli quest, tak vlastně dá se říct, že pro někoho je to úplně ta nejtěžší věc, protože máte prakticky nekonečno možností. Když si sednete, řeknete, že chcete něco dělat, můžete dělat cokoliv. A je to vlastně velmi nepříjemný pocit, protože tisíckrát nic umořilo osla, nebo jak se to říká, prostě když máte příliš mnoho voleb, tak se v nich můžete ztratit a vlastně budete přebírat tak dlouho, až přeberete a neuděláte nic. Obvykle v mém případě se ta věc zužuje nějakým způsobem. Když něco chcete dělat, obvykle k tomu máte nějaký důvod. Takže například máte rádi Skyrim z nějakého nepochopitelného důvodu a chcete udělat jeden taky. Nebo zjistíte, že Skyrim vydělal strašně moc peněz a vy si řeknete, já to dokážu taky a taky vydělám strašně moc peněz. A Skyrim vám je přitom úplně ukradený. Ale otázka je, skutečně dokážete udělat něco, co bude alespoň tak dobré jako Skyrim? Potom je tu alternativa, že máte rádi Skyrim a myslíte si, že by mohl být udělaný líp, vadí vám na něm nějaké věci, což je v zásadě můj případ. A obvykle jako u mnoha věcí, prostě když někdo něco udělá dobře, tak já nemám prakticky moc jako motivaci dělat to samý podobně. Pokud se mi zdá, že je tam něco, co by mně se víc líbilo, nebo co by šlo udělat líp, tak začnu přemýšlet, jak by to šlo udělat a vlastně to nastartuje ten kreativní proces v mém případě. A pak samozřejmě jsou věci, že chcete vykládat příběh o něčem. To znamená, máte něco rádi, něco jste zažili, něco jste někde viděli a máte pocit, že byste se s tím měli podělit o ostatní. Což je podle mě taky velmi dobrý důvod, rozhodně lepší než ty první dva. A samozřejmě to má ještě alternativu, že teda chcete hráči nechat, ne vyprávět příběh, ale nechat hráče něco zažít. My děláme hry, které jsou postavené na příběhu. Samozřejmě můžete dělat hru, která je prostě fotbal, nebo závody, nebo strategie. A tam samozřejmě není to ani tak o příběhu, ale o tom, že někdo teda zažije, jaký to je jezdit Formuli 1 na okruhu, nebo něco podobného. Což samozřejmě je zcela validní důvod. Nebo to můžete udělat americkým způsobem, to je dneska moderní, že se podíváte, co je populární a nejvíc to vydělává. Potom to skopírujete, potom dáte tomu nějaký twist, jakože třeba děláte Call of Duty ve vesmíru nebo Angry Birds s raketometama a dinosaurama, a nebo remake Ghostbusters s nějakýma úplně jinýma lidma. A přidáte tam rapovou písničku nakonec a koupíte si Lambo. To je... A já bych teda řekl, že obvykle, teda, obzvlášť v mobilních hrách, mně to přijde, že 99% mobilních vývojářů, neuražte se nikdo, postupuje tímhle způsobem a podle toho to pak vypadá. Všichni dělají, já nevím, co je teďka in, ale v jednu dobu všichni dělali Clash of Clans s, nebo Clash of Clans jinak, nebo Clash of Clans někde jinde.
Podobně to potom vypadá jako variace na Starbucks logo, který se tady můžete prohlídnout zatím. To negenerovalo AI teda. Znám mnoho firm, které mají vlastně Starbucks logo a vůbec se za to nestydějí. To je to, co vygenerovalo AI na základě téhle věty. Mělo to ještě několik variant, kde ty lidi neměli ruce a místo nich měli pahejly a tak. Ale to je ta základní otázka, jestli máte na to dělat to, co chcete dělat. Podle mě nemá absolutně žádný význam dělat klon něčeho, který je horší než originál. A to je obvyklý případ, že lidi jako přestřelují přes svoje schopnosti, nebo to jejich fanbojoství je tak veliký, že se rozhodnou dělat něco, co vlastně ale neumějí a dělají jako nepovedenou kopii a podle toho potom vypadá a to Lambo si ve skutečnosti nakonec nekoupějí. Takže otázka je, jestli když něco chcete dělat kopii něčeho, jestli to dokážete dělat líp, jestli na to máte prostředky, to znamená obvykle peníze a lidi, kteří to budou dělat s váma, jestli to vůbec někoho bude zajímat, jestli někdo potřebuje klon Call of Duty, když stejně všichni hrajou Call of Duty a je lepší. A jestli je dobrý dělat opravdu klon brutální silou, to znamená prostě dělat přesně to, co je ten originál, nebo tomu dát právě ten twist, jakože Call of Duty ve vesmíru. Změnit setting, nebo tomu dát nějaký story, který někdo pochopí u Call of Duty. Já jsem zatím nikdy to nepochopil, co se tam vlastně děje. A nebo samozřejmě můžete tu hru udělat líp v tom, že se bude líp hrát. Bude možná trošičku šerednější, nebude tak jako produkčně drahá, ale bude v něčem lepší. Samozřejmě můžete taky říct, že Skyrim má grafiku, která by mohla být lepší, tak si řeknete, uděláme kopii Skyrimu, ale bude mnohem hezčí. A nebo jestli si prostě všeobecně řeknete, uděláme prostě to, co dělají oni, ale na steroidech. Takže všechno bude lepší, bude to 10x dražší, bude na tom dělat 100x víc lidí a ono to dobře dopadne, což je taky další varianta. Tohle složitá cesta, tohle už začíná vypadat dobře. Vždycky dole v rohu mám jméno člověka, který to vygeneroval pro mě. Zajímavé je, že jsem dostal mnoho výsledků The Hard Way, tady myslím, bude ještě asi 3x a po každý to vypadá naprosto jinak a některé výsledky jsou úplně bizarní, přitom zadání je stále stejný. Další otázka je, jestli chcete skrze tu hru něco vyprávět. To znamená, jestli chcete dělat prostě opravdu Skyrim, jakože někdo běhá po fantasy krajině a mlátí lidi sekirkou, nebo jestli máte nějaký důležitý poselství, který chcete lidem sdělit. Nebo jestli máte nějakou revoluční myšlenku. Já nevím, že třeba v Half-Life 2 měli revoluční myšlenku, že budou používat fyzické puzzly, na čemž vlastně byl v velké části postavený marketing. Nebo jestli máte nějaký technologický zázrak, to znamená, jste první hra na Unrealu 5, která ukáže všechny jeho možnosti a všichni z toho budou úplně mimo a budou potom dělat podobné hry. A nebo samozřejmě, jestli jste vymysleli nějakou herní smyčku, která lidi strašně vezme a bude to vlastně základ vaší hry. A nebo unikátní zážitek. V tom, co děláme my, v zásadě já vždycky říkám, že se snažím lidem poskytnout unikátní zážitek něčeho, co nemůžou v normálním životě zažít. Tohle je další Hard Way. A tohle je The Way. Takže pak si musíte vybrat žánr. Kingdom Come, který jsme my dělali, může v zásadě ten příběh a částečně i ten zážitek může být vyprávěný prostřednictvím point and click adventury, mohlo to být izometrický RPG, mohla to být pixelartová 2D hra, mohli jsme udělat něco jako Final Fantasy Tactics. V zásadě ten příběh by šel vyprávět všema těmahle způsobama. Mohli bychom to navíc ještě různě stylizovat. Často se to dělá proto, že nemáte peníze na to udělat to realisticky, tak to stylizujete, protože to dá méně práce. Někdy. Mohli jsme dělat herní mechaniky prostě velmi odlišným způsobem. Mohli jsme udělat jako
akční RPG, který bude jednoduchý, který se bude hrát v zásadě samo, nebo my jsme udělali teda spíš hardcore věc, kde opravdu člověk musí chodit spát, tyjo, a jíst a dávat si pozor, aby se mu neskazil jogurt v baťohu. A když se teda řeknu, co jsem dělal já, tak mým cílem v zásadě bylo udělat stroj času do 15. století a nechat lidi prožívat věci, které by teoreticky mohl prožívat člověk v té době. Tohle je teda AI představa toho, jak vypadá stroj času do 15. století. Chtěl jsem, aby to ty lidi prožívali co nejvíc vtažení do děje, takže z toho vychází, proč je to z prvního pohledu, aby prostě člověk mohl všechno si prohlížet, aby mohl opravdu jako na všechno si šahat, aby opravdu to byl zážitek, jakože jste tam. A další věc je, že jsem chtěl, jako teda, když už to je teda stroj času někam, tak aby samozřejmě to, co se v tu dobu zrovna děje, bylo pokud možno co nejzajímavější. A zároveň v mém případě to byl ještě cíl, aby to nějakým způsobem bylo poučný. To znamená, aby se člověk dozvěděl, jak to bylo opravdu, a ne jak si myslej v Hollywoodu, že to bylo. Takže jsme se snažili napravovat některé filmové kliše o té době. A pak samozřejmě jsme si řekli, že to ještě teda bude open world, a když už to teda bude open world, že to uděláme líp, než to dělají všichni ostatní. To znamená, že tam uděláme takový herní mechaniky, který nám ta současná technologie umožňuje, zatímco ostatní zůstávají vlastně u mechanik, který se prostě vymysleli před 20 lety a nějakým způsobem je nějak jako nevylepšujou. Což zároveň ty herní mechaniky tady byly poměrně unikátní, protože my opravdu třeba v naší hře NPCčka nestojí na místě a nečekají na hráče, ale chodí si a dělají si vlastní věci. Což teda na dnešní poměry bylo dost unikátní, ale překvapivě třeba asi 40 let stará textová hra Hobbit na ZX Spectru to měla taky. A nešla kvůli tomu dohrát. Takže my jsme kromě toho ještě tam dali poměrně komplikovaný kombat, to znamená, že jsme se snažili vytvořit nějakou trošičku realističtější verzi šermu, což je velmi těžký. Snažili jsme se udělat, pokud to jde, nelineární questy, to znamená, že jdou řešit více způsobama, k tomu se ještě dostanu, co to znamená. A samozřejmě jsme se snažili dělat spoustu herních mechanik v zásadě jako simulaci reality. Máme třeba nejsofistikovanější způsob opíjení se v počítačové hře ever. V zásadě tam máme simulátor chlastání a staní se alkoholikem, včetně odvykací kůry. A samozřejmě my jsme zrovna chytili tu dobu, kdy nastupovala nová generace hardwareu, a vybrali jsme si engine, který v tu chvíli byl vlastně dost jako na špičce v tu chvíli. A tak jako jsme trošičku chytli i to, že vizuálně ta hra opravdu byla ve své době docela na špici, a pak než jsme to teda stihli dodělat, tak začaly vznikat jiné hry, které byly ještě víc na špici, ale když jsme tu hru oznámili, tak všichni říkali, to takhle vypadá ta next gen grafika, no to je úžasný. No a v našem případě high production values, to je prostě, že to vypadá draze, to znamená, že to vypadá, kdyby to dělal Activision. My jsme někde tak jako na půl cesty, jsme s málo penězma udělali hodně muziky. Některý lidi by možná řekli, že to máme high production values, některý lidi by řekli, že tam některé věci vypadají hnusně, ale v zásadě v tom našem žánru si myslím, že se nám to relativně podařilo. Tady teda, když už jsem tam říkal s tím Skyrimem, a teď to není žádný insult na Skyrim, by the way, ten obrázek vpravo znázorňuje větu KCD je lepší než Skyrim. Myslím. V čem je rozdíl? Jo? Teda, jako, já mám rád ten typ RPG, tak zase, abyste viděli do toho tvůrčího procesu, proto to říkám, mám rád ten typ RPG, který opravdu v zásadě vymyslela Bethesda, už prostě arenou, a mám rád ten styl inventory, mám rád ten styl prostě jako
toho, jak člověk tou hrou postupuje, ale vadí mě na tom spoustu věcí, které oni dělají, spoustu věcí bych prostě já udělal jinak, takže tohle je to, co jsem si jako vlastně říkal, když to budeme dělat. Uděláme to víc realističtější. Uděláme tomu lepší grafiku, což může pro každého znamenat něco jiného, ale třeba já si myslím, že se nám povedlo udělat lepší jako vegetaci a jako prostředí, přírodu, než je u nich. Budeme se víc soustředit na story, protože Skyrim sice má příběh, ale ten příběh je v zásadě ne úplně to, kvůli čemu ty lidi tu hru hrajou. Tam jde, myslím, o čeho jiného. V našem případě to lidi můžou hrát jenom kvůli příběhu a my se jim vlastně ani nesnažíme moc házet klacky pod nohy. Nemusí třeba tolik bojovat. KCDčko šlo dohrát vlastně s jediným zabitým člověkem, když se člověk trošku snažil. Máme určitě víc, což je vlastně zvláštní, protože ta naše hra je určitě levnější, ale měli jsme skoro 4 hodiny cutscen. Když jsem se bavil dneska s naším šéfem našeho cutscenového oddělení, tak mi říkal, a uvědomuješ si, že my máme nejnáročnější cutscény ve hrách jako ever. Že v nich máme prostě nejvíc lidí, nejvíc prostředí, máme jich nejvíc hodin skoro. A já jsem si vlastně říkal, jako je pravda, že i v Metal Gearu, třeba, který je extrémně jako cutscénovej, a možná mají víc hodin, tak tam většinou ty scény jsou jako, že se tam řežou 4 lidi a není tam jako, že tam jede 500 lidí na koních. Což je opravdu jako, prostě naanimovat 5 kaskadérů, jak si rozbije hubu, není jednoduchý, ale v zásadě udělat, jak přitom jedou na koni, je fakt těžší. A my takových scén máme opravdu jako hodně v té hře. Rozhodně máme třeba víc dialogů, víc herců, víc motion capture ve Skyrimu nemají prakticky jako žádný cutscény, že jo. Ale zase na druhou stranu jsme tu hru udělali menší, není tam taková variabilita, není tam tolik dungeonů a hradů a ta mapa není tak zaplněná věcma. Máme možná trošku méně game mechanik, nebo minimálně prostě nemáme tam magii, která je prostě hra sama o sobě vlastně. Máme tam spoustu game mechanik, ale vlastně některý jsou možná jednodušší, anebo některý tam nejsou vůbec. Snažili jsme se trošičku víc fokusovat na to, aby ty questy byly epičtější, víc jako založený na příběhu, než abych bylo hodně, takže jsme jako upřednostnili kvalitu nad kvantitou. A snažili jsme se do toho přidat nelinearitu. Nelinearitu nejenom herní, protože Skyrim jde hrát taky různýma způsobama, ale ten příběh je většinou jako takhle, běžte tam, tohle udělejte, a když to uděláte, tak to je hotový. U nás můžete jít tam, neudělat to, ono se mezi tím stane něco úplně jiného a vy to pak děláte úplně jinak. Jsou tam questy, které jdou fakt řešit jako 4 různýma způsobama a fakt to jako je úplně jiný zážitek. No a samozřejmě, to jsem říkal, snažili jsme se některé ty game mechaniky poměrně značně oživit od zažitého kliše. Tohle je taky Kingdom Come je lepší než Skyrim. Kde je inovace? To je věc, která mě vždycky úplně děsí. Můžete si všimnout, že Ajčko má ještě trošku problémy s textem. Já jsem si to uvědomil, já mám strašně rád starý Fallouty, to je jako další věc, která mě baží, a vlastně i starý Wasteland, takže jsem se strašně těšil na Wasteland 2. A vlastně, i když mě ta hra bavila, v zásadě jako je považuji za dobrou, a Wasteland 3 už jako vůbec, tak pro mě bylo vlastně obrovský zklamání, že ty lidi, kteří v těch 90. Wasteland je možná ještě 80. nevím, letech dokázali udělat něco, co předtím nikdo neudělal a bylo to extrémně inovativní, tak vlastně ty pokračování jsou to samé, bez jakýkoliv inovace, jenom to má trošku lepší grafiku, ale fakt ne úplně nějak extrémně dobrou. To znamená, já bych jako radši ocenil, kdyby Wasteland vypadal jako hnusně nebo tak, jak vypadá, ale bylo tam třeba autonomní AIčko, byly tam nelineární questy, zlepšila se tam nějaká simulace prostředí, snažili se udělat, že na té mapě se bude pohybovat mnohem víc lidí a budou dělat mnohem víc věcí, než že tam budou stát panáčci prostě před baráčkem a čekat, až já přijdu a něco jim řeknu. Možná lepší dialogy, nějak to víc promakat. A to se nestalo, je to v zásadě stejná hra, trošičku, je to vlastně remake místo nebo remaster, místo toho, aby to byla jako nová inovativní hra.
ten svět, to, co mě u těch her jako strašně vadí, že jsou opravdu že, statický svět, kde opravdu všechno čeká na to, až hráč přijde a klikne na to. Což je v zásadě, jako dneska už se to tak dělat nemusí, nikomu nic nebrání to tak nedělat a všichni to tak dělají. A samozřejmě mě i vadilo to, že vlastně, nebo možná i to je důvod, proč ta hra byla relativně levná, protože ona vlastně nebyla v ničem nějak zajímavá a byl to vlastně jenom takovej jako lákadlo pro ty důchodce, co si to chtějí znova jako prožít, ale už to nedokážou spustit do Xboxu. Takže to mně přijde trošku smutný a tomu se já snažím jako vyhejbat. Takže podle mě cesta, vypadá to jako fotka, když se podíváte na detaily, tak zjistíte, že je to úplně uchylný, jakože tam to je divný. Podle mě cesta je třeba Divinity Original Sin. To je hra, která vlastně vypadá, je to vlastně taková variace na Ultimy nebo tady ty starý RPGčka izometrický, ale game, co se týče game mechanik a totálního vytunění prostě veškerých jako detailů, ta hra je úplně extrémní. Teďka dělají pánové Baldur's Gate 3, tu hru dělají už jako roky. Kdyby to, jakýkoliv normální člověk by to už dávno vydal, protože ta hra vypadá úplně dokonale, a oni pořád ladějí detaily. A když se člověk podívá na jejich patch notes, protože to je v early accessu, tak tam opravdu ladějí to, jak se budou lidem jako hejbat vlasy, ale i jak prostě jak lidi mluvějí, co říkají, že mají novej slang, přidávají tam prostě různý jako bizarní povolání a skilly. Jako opravdu tu hru piplají úplně do extrému. A takže to opravdu není jako klon starý hry s trošku lepší grafikou, ale něco novýho. Negativní příklad je podle mě třeba Eye of the Beholder, nevím, jestli to tady někdo zná. Znáte to někdo? Ale jo, docela dobrý. Tak versus Grimrock. Grimrock, že jo, to jsou skokový dungeony. Grimrock je prostě skokový dungeon udělaný, já nevím, pár let zpátky, který měl moc pěknou grafiku, bylo to jako plynulý, ale v zásadě to využívalo ty mechaniky té staré hry. Když jsem ho začal hrát, tak jsem z toho byl vlastně nadšenej, že je to super, že mě to baví, jako opravdu mě to začalo bavit. Ale pak jsem si jako uvědomil, že to je v zásadě prostě bludiště s nějakýma puzzlama, které jsou strašně těžký. Pustil jsem si starý Eye of the Beholder, v té hře je příběh, potkává tam člověk lidi, oni na něj mluvějí, dějou se tam jako věci. V těch pokračováních, to má tři díly, tak tam už začínají i nějaké jako třeba vztahy mezi postavama. Podobná hra byl Ishar, zná někdo Ishar? Čo, taky ještě docela dost. Poruču. To je podobná hra, akorát byla venku, to znamená, že to byl skokový dungeon, ale odehrával se na povrchu primárně. A tam se vám třeba mohlo stát, že jste si nabrali party, do party lidi, a když jste se šli vyspat, tak někdo někoho z té vaší party krouhnul a okrat vás a utek. A to bylo v roce 93, 92. Který RPGčko to... nebo jako, kam se to od té doby vyvinulo? Jako nikam. Když je to RPGčko dobrý, tak tam něco podobného dneska je. A v moc RPGčkách mě přijde, že to úplně tak jako často nebejvá takovýhle věci. A tohle je prostě stará hra z roku 92, kterou dělalo 5 lidí. A jsou tam takovýhle mechaniky. Wing Commander vs. Star Citizen. Martin si tady na své přednášce dělal ze Star Citizen legraci, ale podle mě Star Citizen je fakt jako naprosto neuvěřitelná věc. Tam prostě můžete dostat hypoglykemii v té hře. Zamlžují se vám brejle podle toho, jaký jsou vnitřní a venkovní teploty. Mlžejí se v okna, můžete vyskočit ve vesmíru z rakety, doletět k jiný raketě, vyvrtat si díru do ní, vlíz do ní a postřílet tam všechny a zase utít zpátky. Všechno ještě navíc multiplayeru, že, s 20 kamarádama. To prostě je to jako úplně megalomanský, trvá jim to nekonečně dlouho, ale ty výsledky jako tam jsou, tam je vidět, do čeho ty peníze prostě dávají. Zatímco když teďka bude Starfield, tak to podle mě bude Skyrim ve vesmíru. Jako včetně toho, že musíte sehnat 7 magických artefaktů, což je základní jako příběh jako Starfieldu, co jsem pochopil z toho traileru. Jo, prostě ta hra mě určitě bude bavit, těším se na ní, ale v zásadě to je prostě jenom, že jsme vzali, OK, uděláme Skyrim ve vesmíru. A to je všechno. Jako, jo, a bude tam 1000 světů, které jsou náhodně generovaný, že vypadají všichni stejně. Zase, Skyrim versus Ultima Underworld. Jestli někdo kdysi hrál Ultima Underworld, v té hře jdou dělat jako neuvěřitelné věci. To prostě bylo úplně mega hardcore. Že to bylo strašně hnusný a blbě se to ovládalo, ale tam šli dělat úplně neskutečné věci. To je prostě v zásadě, kdyby někdo dneska udělal remaster, a oni ho možná událi, ne?
není Ultima Underworld nějaký, nebo nechystalo se něco takového, nevím. A prostě kdyby to dneska někdo udělal tak, jak to bylo, akorát s krásnou grafikou, tak ta hra má prostě inovativní mechaniky vůči všem jiným RPG dungeonům, co jsou dneska vyráběný. No a pak teda Mafia versus Mafia remake. Tam zase, jo, cover shooter byl mrtvej v době, kdy vycházela první Mafia, nebo tak možná vznikal v té době, ale už tehdy to bylo blbý. A říct, že cover shooter je jako modernizovaný gameplay vůči Mafii 1, je jako blbost, jo, prostě to tak není prostě. A to samé v době, kdy jsme tu Mafii dělali, tak všechny automobilové hry byly debilní, to znamená, že auta se chovaly jak sáňky. A my jsme udělali hru, kde ty auta se chovaly realisticky a všichni řekli, tyjo, to je bomba, to jsem ještě nehrál. A teď prostě v remakeu řekli, no, realisticky chovající se auta, to není moderní, tak to uděláme, jako že se to bude chovat jako sáňky. A udělali to, co se dělalo v tom roce 2000 a už tenkrát to bylo blbý a není to moderní, je to prostě krok zpátky a to takže hodně. A takže to jsme teda u nějakých motivací, a já říkám, mluvím teda dlouho, teď se věnujeme tomu designu. Tohle je Core Gameplay Loop, ilustrace, co si AIčko myslí, co je to Core Gameplay Loop. Core Gameplay Loop je něco, co prostě v té hře je základ toho, co hráč dělá. To znamená, ve Skyrimu chodí po světě, potkává nepřátelé, mlátí je, potom je okrade a vlastně celá jeho motivace je mlátit víc nepřátel, aby měl víc věcí ukradených a mohl si víc levelovat svoji postavu. To je v zásadě základní herní smyčka. A je to jeden z to je něco, co si musíte říct, co bude vaše hra, co bude primárním jako core gameplay loopem vaší hry. Pak samozřejmě prostředí, postavy, jaký tam budou, což je velmi důležitý, prostě to, jaký tam jsou postavy, jak se vám líbí, jak se do nich zamilujete, je prostě zásadní věc. A samozřejmě, jaký to bude mít příběh, o čem to bude. Často se děje, že lidi, co designujou, co jako píšou scénáře ke hrám, je píšou, jako kdyby psali film. A film rovná se příběh, to znamená, začne to, skončí to a když to ten člověk píše, tak prostě píše, co se bude dít a nemusí vůbec přemýšlet o nějakých alternativách. Hra nerovná se příběh, hra rovná se příběh plus hratelnost. A to je poměrně zásadní rozdíl, protože ta hratelnost ovlivňuje ten příběh ovlivňuje tu hratelnost. V případě třeba KCD, v případě jiných her to tak není. Dostanu se k tomu. Quest ve hře je příběh, který obsahuje core gameplay loop, charaktery, prostředí a všechny ty věci, co jsem říkal. To znamená, když designujete quest, musíte tam zakomponovat do toho vašeho příběhu všechny tyhle ty věci. To znamená, není to tak, jako si řeknete, Franta někam půjde, uvidí tam krásnou ženskou, zamiluje se do ní a ona ale ho nebude chtít, tak něco udělá a ona si to teda rozmyslí a pak odejdou spolu do západu slunce. Vy do toho musíte zakomponovat všechny ty věci, aby tam Franta dělal core gameplay loop, aby tam byly postavy, které jsou jako ve zbytku té hry a něco dělali, protože hra je obvykle delší než film, aby to bylo v nějakém prostředí vaší hry, prostě všechno to musí tam být a je to mnohem složitější. Plus do toho máte, že ten hráč do toho dává vstupy, to znamená to hraje. A když do toho hráč dává vstupy, znamená to chaos a problémy, protože vám celou vaši teorii, jak to bude hrát, rozbije. Takže příběh ve hře je několik variant. Můžete mít lineární příběh a lineární hru, což svým způsobem je Mafie 1, přestože je to open world, rozhodně je to Call of Duty. Víceméně to je i Far Cry, když tam možná je to trošku lineární ta gameplay. Můžete mít lineární story a nelineární gameplay, což je třeba Assassin's Creed, bych řekl, tam moc story větvení není, ne, si myslím. Pak můžete mít nelineární příběh a nelineární gameplay, což je třeba KCD nebo Detroit Became Human, kde opravdu můžete tu hru hrát různýma způsobama a příběh se podle toho mění a ta hra může i úplně jinak skončit, než byste řekli. Mám prostě hodně konců. No a pak, co to je nelineární hratelnost, znamená, že vás hra nechává hrát nebo řešit problémy více způsoby. V případě Skyrimu můžete někoho zabít, můžete steltovat, můžete prostě ho přemluvit, můžete ho podplatit, to samý platí pro KCD. Naopak v lineární gameplay je prostě, že máte kulomet,
před váma stojí 40 borců poschovávaných za rohama a vy je musíte postřílet. Jediná varianta je, že kromě střílení po nich můžete házet granáty nebo zavolat bombardování. Jo, prostě, ale je to v zásadě prostě přímočarý způsob, jak tu hru dohrát. No a lineární příběh je jako jednoduchý. V případě her to většinou je, že to je jako film, ale blbější, protože samozřejmě, když se ten příběh nesnaží vysvětlovat to, proč zabijíte 10 milionů lidí za hodinu, což obvykle v těch akčních hrách, kde je ten lineární příběh, tak je, tak to působí naprosto absurdně, protože tam v cutscéně řešíte, ježišmarja, John si zlomil nohu, a pak vezmete kulák a pozabijíte 150 lidí a vašich 40 kámošů za váma chcípne a je vám to úplně jedno. Takže tam vzniká poměrně dost jako taková disonance, jestli to je to správné slovo. Naopak v nelineárním příběhu, tohle interpretace AIčka nelineárního příběhu, to dá strašně moc práce, protože já jsem teďka editoval jeden quest, co někdo napsal. Ten quest má 160 normostran. 160 normostran, to je prostě takhle tlustá knížka. Jsou to jenom dialogy pro hodinu hraní v zásadě třeba. Je to úplně insane. Člověk čte 14 dní, jako těch questů je tam hodně takových. A je to proto, protože tam můžete mluvit s lidma o různých věcech, můžete to různě jako kombinovat ty dialogy, těch lidí tam je hodně, aby to nevypadalo mrtvý, tak ty lidi musí něco říkat, i když vy vlastně nehrajete ten quest. Takže to je opravdu extrémně složitý. Větvené dialogy jsou prostě psycho. Na druhou stranu je to vlastně taková škola psaní, protože vy si samozřejmě vymyslíte ten svůj primární průchod, že chcete něco se s někým bavit nějakým způsobem, ale pak, když začnete vymýšlet, no na co bych se, kdybych byl někdo jiný, jak bych, co bych asi tak chtěl dělat, a teď začnete vymýšlet ty varianty, a vlastně, kdybyste psali film, tak vám tady tohleto pomůže vymýšlet možná alternativní varianty děje, a často možná některá ta alternativní varianta se ukáže být lepší, než ta vaše primární, co vás napadla. Samozřejmě, ty věci, co děláte, mají pro hráče jiný výsledky a ty výsledky samozřejmě mají potom jako to je extra práce, to znamená, když máte alternativní konec, znamená to, že máte o jednu cutscénu navíc. Když máte prostě, že se dostanete někam jinam, znamená to, že máte jiný prostředí navíc. A druhá věc je, že ten příběh musí teda ovlivňovat ten gameplay, to znamená, že není úplně dobrý, když prostě si najmete scénáristu od filmu, on si sedne a píše vám nějaký prostě vyplňovačky mezi přestřelky, protože on by měl vědět, co se v té hře děje a mělo by to být tak nějak jako ruku v ruce fungovat. Hratelnost na tou stranu může zase ovlivňovat ten příběh, to znamená, nejsou to vlastně dvě věci, je to jedna věc, akorát nemá jméno zatím asi. A samozřejmě dialogy v případě naší hry třeba jsou hra. To znamená, není to něco, že si to jako odklikáte a něco se dozvíte, ale ten samotný dialog je hra, vy máte tam překážky, musíte nějak u toho přemýšlet, můžete failnout, máte tam časové limity, máte tam skill checky, kdy prostě potřebujete předtím něco udělat, aby ten výsledek toho, že se na něco zeptáte, vám to někdo něco řekl. Můžete někoho vyšetřovat, to znamená vlastně dělat mu křížový výslech a opravdu to jde napsat tak, aby jste uspěli nebo neuspěli. Takže dialog je vlastně hra sama o sobě. A my máme ještě třeba vlastně aktivní antagonisty, to znamená, kdo to hrál, tak tam je třeba hnedka skrze ta mise na statku, kde tam povraždí nějaký koně. Vy tam vůbec nemusíte, tam vám někdo řekne, pojď, jedeme na statek, něco tam, někoho tam zabili, vy tam vůbec nemusíte jet. A když tam nepřijedete, přijede tam pozdě, tak tam stojí maník a vynadávám, že jste debilové, že jste tam jako neposlechli ho a že oni to teda mezi tím víceméně už jako vyřešili částečně a že teda máte jet někam. Nebo prostě, když zjistíte, kdo to byl a kde se skovává, můžete jít a zmlátit ho, nebo se můžete vrátit zpátky a říct, já jsem ho našel, já se ho bojím, pojďte chlapi se mnou, zmlátíme ho společně. Takovýhle věci v té hře jako různě máme, nemáme je tam vždycky, protože to je extrémní práce, ale prostě ta hra na vás nečeká. To znamená, vy máte něco udělat, máte na to nějaký čas a mezi tím se něco stane. Někomu něco řeknete špatně a on se rozhodne, už je na vás boudu a přepadne vás cestou někam. Což je opět něco, co se ve hrách prakticky nepoužívá. Uh,
Další roko rozhodnutí nebo možnosti, které máte, rozhodnout se, jestli chcete hráče vtáhnout do hry tím příběhem, což jsou právě ty vycpávky, což je podle mě Call of Duty, Horizon, vlastně i Last of Us třeba a vlastně i Witcher. Dole mám napsaný, že dost se to pozná podle toho, kdo to designuje a já se znám s lidma ze Zaklínače, se třeba znám a oni opravdu tam designéři designovali hry a writeri psali. To znamená, že to byly jako dvě věci, jo? Že ten quest vycházel primárně od designéra a ten writer okolo toho pak dělal nějakou omáčku. V našem případě my píšeme ten příběh a z toho vychází ta hra, což vždycky, když to někomu řeknu, i třeba někomu z Horizonu, s kým jsem se bavil, tak ty jsou strašně překvapeny, říkají, to je super, vy se tak máte, to je taková paráda. Je to samozřejmě daný tím, že já jsem writer a založil jsem si firmu. Když si tu firmu založí designer nebo programátor, tak je to tam přesně obráceně. Další věc je, že prostě vás chcete vyprávět tou hrou story, ale vlastně tam třeba nemáte cutscény, to jsou prostě Deus Ex, Bioshock a tak. Obvykle se to řeší tím, že kromě toho, že vidíte v té hře věci, tak ještě nacházíte dopisy, kde vám napíšou, aby nemuseli dělat cutscény, tak vám tam napíšou do dopisu, jestli něco stalo. A pak samozřejmě dáváte hráči ten zážitek skrze gameplay a to je teda, doufám, KCD. Co chceme? To byste si měli, teda to je otázka, kterou by si měl každý designer položit. Co chce od toho? Chcete v našem případě, já jsem chtěl ukázat, nebo když už se budeme bavit o konkrétním questu, teda respektive, tak řekněme, že chci udělat quest, jak fungoval zločin ve středověku, jak se zacházelo se zločinci. Chci mít nějaký důvod pro to, abych použil naše stealth mechaniky, které máme naprogramované a dali nám strašně moc práce. A zároveň chci ukázat nějaké vlastnosti některých postav v té hře. A taky chci ukázat nějaký cool setting, prostě nějakou změnu. Takže to si všechno řeknu, že chci udělat a začnu teda přemýšlet, jak to udělám. Co teda potřebuji? To prostředí. Potřebuji nějaký motivy, to znamená, vymýšlím si, že se stal nějaký zločin, musím si teda říct, tady jsou nějaký postavy, které ten zločin spáchali a měli k tomu nějaký důvod. Musím si říct, OK, bude ten problém, který teda ty postavy spáchají, řešit nějakým způsobem, nějakýma herníma mechanikama. Musím si k tomu myslet nějaký backstory, to znamená, že to není jako, že někdo někoho zabil a je mi vlastně úplně jedno proč a kdo. Vlastně tady leží mrtvola a někdo to byl, ale když se člověk do toho začne ponořovat a tyhle věci nevyřeší, tak se začne jako vyplouvat na povrch, že ta věc je úplně nesmysl a že to nemá žádný důvod. Prostě a jednoduše měli by se si odpovědět, kde, kdo, kdy a proč a co teda taky. Potom teda měli byste si uvědomit, že každá hráčova akce by měla způsobovat adekvátní reakci. Ale i reakce, i NPCčka by měly způsobovat nějaký reakce. Samozřejmě jsou to jako základní principy. Když něco uděláte NPCčku, tak na vás zaútočí. Když něco uděláte, zmáčknete, ono to vybuchne, změní se prostředí. Nebo postoupíte dopředu v příběhu, nebo dostanete nějaký nový úkol. Ale hráč, jak už jsem říkal, nemusí být jediný aktivní. Protagonista může se stát, že prostě s časem někdo změní na něco názor a udělá něco, aniž by to hráč nějakoli inicioval. Může se stát, že tam ty NPCčka prostě chodí, dělají si své věci a tím, jak je dělají, tak prostě se ta situace mění, takže to, co před chvíli by platilo a hráč mohl dělat, tak už najednou dělat nemůže. A samozřejmě hráčovi předchozí volby, aniž by to mohl předpokládat, vedou k tomu, že někdy v budoucnosti se stane něco, co se stát nemuselo, ale je to ovlivněné tím, co on udělal. Nejčastější chyby, když nám chodí testy od lidí, tak strašně často dělají strukturu slepička a kohoutek. To znamená, někdo mě něco udělal, prosím tě, běž tam, přines mi něco od někoho jiného. Ten někdo mi řekne, to je super, ale když já ti to nemůžu dát, takže běž tam a přines mi něco jiného. A takhle se posílají vzájemně a když se dostanete na konec, všem to zase doručíte, tak se potom vrátíte zpátky a splníte úkol. Je to úplně debilní a vlastně je to strašně jako to k tomu svádí, protože to je úplně nejprimitivnější způsob, jak to dělat. Takže když my máme takový test pro lidi, co se k nám hlásejí, že mají napsat právě, že kriminální quest, jakoby pro KCD, a
obvykle to prostě je přesně, a pak se najednou uvědomíte, že tak to je, ale ve většině her, jakože někdo někoho zabil, jdu na místo vraždy, prozkoumám to tam, najdu tam předmět a krvavý stopy, jdu po krvavých stopách, najdu tam další předmět, eventuálně nějakého člověka. Člověk mi něco řekne a já mu ukážu, hej, já jsem našel tuhle kudlu a ta je tvoje, a quest je vyřešený. A já vlastně jenom chodím z místa na místo, obvykle ty místa ještě mám vypinklý vždycky na mapě, protože najdu stopy, ty někam vedou, najdu předmět, řeknu si, to je kudla prostě Franty Nováka. Ukáže se mi na mapě, kde stojí Franta Nováka, jdu za ním a rovnou mu ji ukážu. To je naprosto strašně trapný jako způsob. Pro lineární akční hry typu Mafie, kde základní herní mechanikou je přestřelka, a chcete hráče dostat do nový přestřelky nebo automobilové honičky, je to vlastně OK, pro RPGčko je to fakt jako špatný. Další věc jsou, a to je zase úplně brutálně často, mě to až jako šokuje, nerealistické chování těch ostatních lidí, antagonistů. Často se prostě stane, že mi někdo něco řekne a mně je prostě jasný, že by mi to neřekl, a když se toho člověka zeptám, proč to říká, tak mi řekne, protože jsem potřeboval, aby mi řekl, kam mám jít. To není důvod, prostě to je idiocie, prostě ty lidi to musí říkat, protože to mají nějaký vlastní motiv. Když vy potřebujete, aby vám něco řekl někdo a nevíte jak, tak to děláte blbě prostě. A je to strašně častý. A druhá věc je, že ty lidi se chovají naprosto idiotsky. To znamená, někdo vybuduje strašně složitou strukturu, jak někdo někoho zabil a proč a to, a pak najednou ten člověk je v lese, peče si tam bušty. A já říkám, proč je v lese a peče si tam bušty? On utek. A když je to nějaký bohatý člověk, tak přece nepůjde sedět do jeskyně a pít si bušty, ten by prostě emigroval do Německa nebo něco, jako, nebo by se skoval ve svý věži, nebo já nevím. A ty lidi o tom takhle nepřemýšlejí. Jim přišlo dobrý, že by tam bude jeskyně v lese, tak tam prostě toho borce poslali a vůbec neřešili, co by reálně ten člověk, kdyby si sednul, ty vole, něco jsem provedl, musím se někde skovat, co budu dělat. A že prostě OK, nějaký vidlák, ten uteče do lesa, ale nějaký bohatý člověk, ten udělá něco úplně jiného. To je další variace na větu slepička a kohoutek. Cesta, jak to dělat. Musíte si vymyslet background. Věci, co se staly a který hráč vidí, se staly, protože se stalo něco předtím. Musíte ty lidi, kteří v tom účinkují, zainteresovat do té dané situace. To znamená, každý musí mít nějaký zájmy, čeho chce docílit. Nejenom hráč, i ostatní. Ty nepřátelé musí mít nějaký zájem něco udělat, v čem ten hráč jim obvykle brání třeba. Postavy by měly mít chovat se logicky a přirozeně. A měly by taky nějaký slabiny, to znamená, že něco se snaží docílit, ale mají nějaký problém, který vy můžete využít proti nim. A to všechno bude ovlivňovat ten příběh, eventuálně tu hru. Samozřejmě do toho se pak přidává to, že to můžete splnit několika různýma způsobama. A to třeba, jak budete získávat informace, to zase v KCD můžete někoho přemluvit, můžete ho zmlátit, aby vám to řekl, můžete ho podplatit, můžete to udělat stealthem. A samozřejmě tam je ještě teda velký problém v tom, že často vám jedna cesta zamyká nějakou jinou. To znamená, vy něco uděláte a už to nejde vrátit zpátky a najednou to nejde ten quest dohrát. Kdo zase hrál KCD, je tam quest Bohutou, se kterým se můžete ožrat a když se s ním ožerete, tak on se stane vaším kámošem. A když se s ním neožerete, tak on se s váma dál nebaví. A je tam úplně jiný quest, který musíte splnit, abyste zjistili to, co vám ten člověk řekne. A stejně tak, když se s ním ožerete, ale ožerete se moc a pak mu nepomůžete udělat kázání na mši, tak on zase se naštve, zase vám to neřekne a zase to musíte dělat jinak. Takže to je další problém, který se děje při tady těch věcech. Zase získávat důkazy můžete mnoha způsobama, překonávat překážky můžete mnoha způsobama. No a teď samotný psaní, inspirace. Podívejte se na krásný detaily rukou teda. Research. Kde vzít tu inspiraci? Máte nekonečné možnosti, kde, jak a proč udělat středověkou hru. Takže prostě research. Já jsem si prostě načet mraky věcí a vybíral jsem si z nich to, co se mi nejvíc líbí, co bych tam chtěl nějakým způsobem do toho dát. Může to být samozřejmě z vašich nějakých reálných zkušeností, to znamená, já jsem pak jezdil po nějakých středověkých bitvách, motal jsem se tam s borcema, zkoušel jsem si brnění, abych získal jako nějakou zkušenost, jaký to je mít na sobě brnění, když vás někdo flákne sekirkou přes kyrys.
Samozřejmě můžete se inspirovat popkultuře, což dělají v zásadě všichni, a je to ten důvod, proč se valí tolik stupidních klišé. A samozřejmě můžete reverse engineerovat další hry, to znamená napodobovat je a v zásadě dělat to samé, co dělají oni, protože si myslíte, že se to lidem bude líbit, protože ty hry jsou úspěšné. Zase častý chyby. Ty vaše backstory jsou stupidní. Lidi se chovají jak idioti, což je by the way zobrazený na tom obrázku. Ale můžete mít super backstory, super příběh, ale neumíte psát, a tomu se dostaneme hned. Prostě ty dialogy zní naprosto debilně. A nebo jste grafoman, což ještě to jsou dvě varianty, buď to neumíte psát, anebo jste grafoman a ještě neumíte psát. Takže píšete hodně a je to strašná nuda. A nebo to zní dobře, to je také varianta, že někdo umí psát, akorát se neumí vžít do těch lidí, takže ty lidi říkají úplný blbosti, ale na první pohled to zní dobře. A pak teda je to všechno blbě a nedává to žádný smysl, ještě navíc neumíte psát. A většinou to jde krásně odhalit tím, že se zeptáte, proč by ta postava dělala zrovna tohle. Murder story bylo zadání. Takže zadání. Řekněme, vymyšleme nějaký quest o vraždě. Takže co se stalo, než hráč dorazil, si musíte říct. Proč se to stalo? Kdo jsou klíčové postavy, jaký jsou jejich motivy? Důkazy nám zůstaly, aby jsme je odhalili, kdo nám pomůže a proč, jaký jsou jeho motivace a který herní mechaniky použijeme. Takže velmi krátký brainstorming, myslel jsem to fakt včera za 5 minut. Co se stalo? Radní zabil písaře, který ho viděl, jak krade na radnici dokument. To obrázek je brainstorming. Proč se to stalo? Dokument dokazuje, že mu nepatří nějaký majetek, který chce, aby mu patřil. Kdo? Starosta je švagr radního a krého a zároveň zadává teda, abyste odhalili tu vraždu třeba. Svědkové, který můžou jako toho borce usvědčit, ale bojí se ho a bojí se i toho starosty třeba. Podezřelej může být ten, s kým má ten radní spor, na kterého si to budou snažit hodit. Důkazy, nebo ty, jak se říká, co je klů, tyjo, česky. Mrtvej sluha, který byl zabit, takže nějakým předmětem, nějaký stopy. Ukradná smlouva, kterou se někde najít, můžete ji najít i náhodně, když prostě ten quest vůbec nebudete plnit a vykrádáte radnímu barák. Nejasnosti, kdy se ty lidi odporou ve svých výpovědích. Tohle je teda radní zabil písaře, zadání. Jednoduchý způsob je, že to je, kdybyste to řešili banálním způsobem. Prozkoumám místo činu, najdu tam stopu vedoucí k vrahovi, vyslechnu všechny zúčastnění, získám pár podezření, stopa mě zavede na stealth k radnímu, tam najdu tu smlouvu a zároveň druhou část stopy, konfrontuju radního, bitka, vyhraju. Vyřešeno. Těžký způsob, což je zároveň to, co nám tady vygeneralo AI, harivari viri fefro, prozkoumám místo činu, najdu tam stopu vedoucí k vrahovi, vyslechnu všechny zúčastnění, začnu prověřovat svědectví, pomůžu nějakému svědkovi, který se bojí mluvit, anebo mu naopak nepomůžu. Na základě jeho svědectví můžu konfrontovat podezřelého nebo vloupat se k němu do baráku. Konfrontovaný dostane strach a začne podnikat kroky, abych se mě zbavil. Pokud hráč ukradl důkaz, může mě obvinit, protože já jsem najednou ten, kdo má v ruce tu věc, která byla ukradená. Pokud ne, může na mě nějak zaútočit, aby ji získal. Může podstrčit falešný důkaz někomu jinému, takže bude podezřelý on. Druhý podezřelý může udělat nějakou blbost, protože se bojí, že půjdu po něm, takže vlastně může na mě útočit taky, když já mu vlastně chci pomoct. Můžu křivě obvinit někoho na základě falešného důkazu a tím to celý vyřešit, což může mít nějaký důsledek někdy v budoucnosti, kdy budu potřebovat někoho, koho jsem křivě obvinil třeba. Z rozhovoru s těma lidma se můžu dozvědět o spojení starosta a vrah, a pokud odklikávám rozhovory a nečtu to nebo neposlouchám to, tak to prostě nebudu vidět a udělám blbost. Můžu obvinit vraha, jenže ten starosta, který je jeho švagr, ten vlastně řekne, to je ale blbost, to není žádný vrah a celý se to může jako nějak otočit. A můžu toho starostu nejdřív teda třeba zkompromitovat, aby on, když něco začne říkat, byl taky podezřelej a aby mě ostatní uvěřili, že je podezřelej. 10x víc práce, ale je to super. A teďka jenom takový ta ukázka dialogu, jo? Já to tady nepřečtu, nebo si vezmu brýle, jak to přečtu.
Tohle je něco, co děláme, což je teda ta editace. Mám mlhu. A vlastně trošičku tam je ukázka toho, co děláme a co má jako několik levelů. Ideální dialog je co nejkratší, to znamená, že se dostanete k tomu, co potřebujete, co nejkratším způsobem, aby tam bylo co nejméně jako nějaký slovní vaty. Takže třeba pojedem tudy, Petře, je úplná blbost, protože můžete říct pojedem tudy. Obvykle, když se s někým bavíte, jste tam jenom vy dva, nepotřebujete oslovovat jménem, což je velmi častá chyba. Spousta lidí prostě pokaždý, když na sebe dva lidi mluví, tak používají svý jména, je to úplně debilní. Tady máte, to zas není, vždycky nalevo je to původní, napravo je to opravený. To zas není třeba, stačí prohlídnout jen ty, kde se jde dostat chlast. Což je, kde jde dostat chlast, když už, jo. Takže to nebude potřeba, stačí hledat místa, kde se chlastá. Zní to mnohem přirozenějc. Hostinec okolí je zbytečný, je to zdvojená věta. Navíc se tam často opakují, vám by se neměli opakovat slovíčka, že když tam máte dvakrát každý, dvakrát tak, někde, prostě v jedné replice, možná i v pár replikách po sobě, je to prostě chyba. To může být docela zábava, zase, líp zní, když řekne člověk, to zní jako zábava, nebo ten slovosled prostě je vlastně zvláštní. Tolik zábavy, že by to zabilo vola. Na první pohled to zní vlastně normálně, že něco zabilo vola, to je běžná jako česká fráze, ale když se nad tím zamyslíte, tak to je nesmysl, protože to se neříká, že je to pozitivní věc. To se říká, že je to jako špatná věc, takže zábava a zabilo vola k sobě jako nesedí. Takže je to jako špatně použitý, což jako se mi často děje, že lidi píšou věci, jejichž význam nechápou, ale používají je, což je jako velmi zajímavý. Kde s tím začnem, kde začnem? Po jedno slovo míň. To může trvat věky, to tam, jo, a tady jsem to přehodil. Jo, tady vlastně je zbytečná, jo, tady máme, jo, to je další věc. My máme, že jo, UI prompty, to znamená, že než něco řeknete, tak vidíte na obrazovce napsanou zkrácenou verzi toho. Tady v tom případě je chyba to, že ten člověk napsal krátkou větu jako UI prompt, a potom ten člověk řekne jinou větu, která je stejně dlouhá, což jako nedává moc smysl. Tady je další ukázka, ale my dochází nám čas, takže vlastně vidíte, že ten dialog jsem vlastně zkrátil docela výrazně. Zároveň se extrémně zjednodušil, já když to jenom takhle proklikám kvůli času, a vlastně mě překvapuje, kolik lidí tohle to neumí. Je to úplně jádro toho psaní. Ty věci možná znějí jako malichernosti, a když tu hru potom hrajete a ty lidi takhle mluví všichni pořád, tak to zní úplně debilně. Další jako ještě takový obvyklá chyba je, že lidi mluví spisovně, nespisovně. To znamená, řeknou, ty čuráku, já tě zabijí. Nebo vy kreténe. Že? Nebo prostě, a to je česká televize, je tím úplně tyhle prostě... polovina seriálu, který tam, jak tam lidi jak mluví. A zajímavý, že za komunistů to tak nebylo. Za komunistů mluvili lidi v seriálech nespisovně a po revoluci z nějakého důvodu se ta nespisovná řeč začala jako eliminovat a lidi mluví často v televizi a ve filmech spisovně, ale prokládají to s prostýma slovama, což zní úplně absurdně. Jako takhle možná mluví nějaký profesor 80 letej, když se fakt vytočí a normální člověk mluví prostě, seš divnej, ne, jsi divný. Jo, prostě, a to je strašně častá chyba a ty dialogy zase, potom z něj blbě. Když jsme nahrávali teďka ty fundubbing KCD, na kterým jsem se trochu podílel, tak přesně to tam bylo, protože my jsme ty questy napsali v češtině, ale pak jsme na tu češtinu vlastně už jako prděli, protože se to překládalo do angličtiny a neprošlo to dramaturgií. A kluci, když si vzali ty dialogy, tak jenom část z nich byla opravená a část z nich byla tak, jak to prostě borci napsali a ta dramaturgie probíhala v angličtině. A já, když jsem pak daboval tu svoji postavu, tak jsem z toho úplně kvet, protože prostě tam byly některé věty úplně příšerný a při tom nahrávání jsme to prostě měnili, aby to znělo přirozeně. Protože opravdu tam jako ten Hanuš tam třeba spisovně nadával a to je prostě strašný. A
nevím, jak to vlastně tyhle příklady pro vás můžou znít hrozně, nebo naopak, když to nic není, ale je to něco. Je to opravdu nebe a dudy, je to zásadní rozdíl mezi dobrým a špatným psaním. Což je všechno. Tohle je vygenerovaný na základě věty herní designér a scénárista. A jestli ještě stihneme nějaké otázky, tak prosím. Díky moc, bylo to zajímavý. Já jenom jakoby na margo nějakých starších přednášek Viktora Bocana, co tady taky měl, tak když to takhle jako všechno hezky designově se jako vymyslí, dá dohromady, tak jaká je potom ta vaše zkušenost vlastně s tou technickou implementací, s tím, jako když se to hodí na ten technický design a teď jako chceme, aby to fakt fungovalo v té hře technicky? Tak některé věci nejdou to, a když jako fakt nejdou, tak to prostě je jako OK, uděláme to jinak. Často teda se hádáme, jestli to opravdu jde, jestli ten někdo, kdo to nechce dělat, se jenom nevymlouvá, že to nejde. Pak jsou věci, které jsou moc drahé, což je velmi častý, tak tam se to potom často jako předělává, i když někdy se rozhodneme, že to je tak jako zajímavý, že to teda uděláme, ale dost často je to fakt jako boj, no. Nicméně my máme nějaký, jako, že to chceme nějak dělat, takže částečně spoustu těch věcí, které by se jinde asi jako řeklo, jste se posrali v kině, tak my jako cíleně si říkáme ne, my to tak děláme, takže to v tom questu jako musí být, protože to je součást té hry a když to tam nebude, tak to bude jako špatný. No, díky. Prej asi poslední otázka teda. Thank you for the great lecture with the very interesting funny moments. I have a question. In which quest was 160 pages of dialogues? It was the main quest or it was some of side quests? 160% what? Pages of dialogues, text. That's something new, but it's not unusual, I would say. But yes, some side quests might be longer because there is more branching. In the main quest, usually you want to follow some plot line, so the branching is smaller. So in some side quests, we go crazy and do really non-linear insanity, and then it becomes very long. Oh, and the second question, which of the side quests was the most, the top longer of others? Which quest have the much more dialogues when all of and others? It's hard to say, but generally standard length is 20,000 words currently, what I read. 20,000 words is, I don't know, 90 pages or something. So, and then all of a sudden somebody writes something that has 40,000 words, not znaku, but words, which is insane, which is 160 pages or something. No more? Or one more? One more? Přemýšlel jste někdy nad výrobou VR her? VR? Ne, ale... Nebo ne, tak třeba KCD by byl fakt hezký ve VR, ale prostě to VR má strašné omezení. Ale já jsem třeba investoval do VR, ale pro vojenský simulátory pro armádu. Tam si myslím, že to má jako smysl, ale jako na hry si myslím, že to je dost jako, že to nebude úplně v budoucnu. Třeba se pletu, ale nemyslím si, že to bude mainstream. Co, ještě jeden, nebo ne už? Tak ještě jeden. Tady vepředu se někdo hlásí. Čauko, ďakujem za prednášku. A chcel by som sa opýtať, teraz keď sa obzrieš späť na ten vývoj KDCčka, čo by si teraz
vedel povedať, že by ste mohli urobiť lepšie? Myslím tak, že by to bolo pre vás zvládnutelné, len ste nevedeli, že ste tam vedeli urobiť lepšie. Ale väčšinou... Jako vlastně asi nic, jo, protože to jako člověk jako neví a prostě kdyby se do té situace dostal znova, tak hele, fakt to asi nejde, to prostě nejde říct možná. Jako, ano, jsou situace, kdy jako vezmeš nějaký směr. My jsme třeba jednou udělali nějaký experiment s ujíčkem. Napadlo mě, že uděláme ujíčko nějak. A bylo to úplně geniální samozřejmě, působilo to na papíře fakt jako bombasticky. Když jsme to udělali, tak se z toho každý udělal na blití. Jakože fyzicky, opravdu. A protože tam byl nějaký prostě 3D efekt, který prostě byl problém. A tak jsme zjistili, že jsme teda strávili půl roku tím, že jsme něco dělali úplně zbytečně, protože to prostě nefunguje a pak jsme to dělali nějak jinak. Ale to jsou, tak ano, tomu bych se vyhnul, to je prostě opravdu slepá ulička. Ale jinak ty věci jsou prostě evoluce, která nějakým způsobem postupně vzniká a většinou se na to, tomu jako nedá vyhnout třeba. Děkujem. Zost. Tak prý Mikuláš dovolu ještě jeden? Tak prý ještě jeden, tak jestli někdo ještě chce. Chtěl bych se zeptat, píše se vám v angličtině, jestli teda píšete i v angličtině lépe než v češtině, nebo zkoušel jste to? Nepíšu v angličtině a díky AIčku už ani nebudu, doufám nikdy, protože prostě DeepL to zvládá líp jak já, takže já si teďka píšu s různýma lidma jejich rodnýma řečma, protože prostě dám CTRL-C, CTRL-V a je to přeložený. A v té angličtině si tam občas... Na odstavci opravím tak dvě věci většinou, takže jako vlastně, ale píšu, jako od jakživa píšu v češtině. Ne, nikdy jsem nepsal v angličtině a asi bych to dal, protože když jsme psali třeba nějaký developers updatey, tak to jsem psal v angličtině a až mě jako překvapilo, jak málo oprav to v tom ten náš korektor potom udělal. Takže asi to jako bylo použitelné, ale prostě slovní zásoba i nějaký jako věci jsou podle mě pro člověka, který nežije v té zemi dlouhodobě, jako opravdu fakt limitující. Děkuju. Tak asi všechno teda, děkuji vám. Děkuji.